Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. A dneska si zahrajeme jedný Skywars, který si zahrajeme a zkusíme zabít všechny hráče. Pokud se vám líbí moje tvorba, tak dejte like a odběr. Pokud se vám ty videa líbí, třeba ukázky nebo co to dělá videa prostě, tak fakt dejte like a odběr. Budu moc rád, moc mi to pomůže. Máme jenom 3 hráče, no. 4, dobrý. Když mají 2 hráči, tak pak můžeme začít hru. Tak co bych tak mohl dát? Tady dáme mapu Japan. Ne. 56 sekund do startu. Týpek tady je. Kámo, týpeček. A jdeme teda točit to video a jak jsem říkal, že jdem točit to video. Samozřejmě musí to být masivní video. Kam ten týpek byl fakt GG, kam dobrý. Kam bys tak dneska vyhraje ten týpek? No to se tím kámo. Když to někdo schodí kámo někam a prostě to se někdy stane, že mě někdo schodí, no. Takže jdeme nahoru. Tady už nic asi není, no. Nic, takže ještě tady je jedna truhla. A zkusím to dát takhle semhle. Tohle semhle. Takhle, no, dobrý. Ty voko. Týpek dal, týpek dal. Cheats, kámo. No nic, dáme se ještě jednu. Teď se to nepovedlo. Týpky budu vkazovat do vojdu. Kámo, já budu schazovat do vojdu. To bude asi nejlepší, když se schodím do vojdu, protože oni tam jako spadnou a pádem tohle je moje strategie teďka. Teďka jsem to takhle objevil, to je dobrý, jakože jsem to takhle objevil. A taky je budu zabít, ale já bych potřeba nějaký třeba meč nebo něco takového. To byl můj nápad. Zkusíme to ještě. Protože já na Skywars úplně nejsem dobrý, já jsem spíš lepší na Eggwarsky. A dneska se chci jako zlepšit, protože Skywarsky jsem dlouho nehrál. Doufám, že tady bude nějaký týpek. Ale je to fakt jako dobrý, že tady můžeme takhle natáčet. Masivní hry prostě. Takže to takhle dám. Vezmu si věci. Tyjo, ale teď mám docela dobré věci. Teď takové mám dobré věci, no. Teď to dám sem. Všechno mohlo být tady, to nevadí.
je tady nějaká truhla. A prosím, jestli se díváte na tohle video, tak dejte like a odběr, jestli se vám tohle video líbí. Super, Kinga. No nic, ale já si myslím, že teďka si ještě můžeme dát nějakou malou minihru. Třeba si můžeme dát ještě... Co je ten World Battle? To je asi nějaká... Jo, to je nová hra. A zkusíme, se někdo připojí. Když tak natočíme video, třeba s I Am Fisher natočím. Jsme 2, potřebujeme aspoň 8 hráčů. No nic, já nějak počkám. 3, dobrý, už se začínají napolovat. 5, 7, dobrý. Každopádně tohle jsem ještě nikdy nehrál a tohle neprohraju, když budu muset něco stavět. Protože já stavět umím hrozně dobře. No a teď jsem se přepnul tlačítkem. 40 sekund zbývá. Či teď to nějak nejde kam. Potom jsou nějaký ty věci, které nikdy nechytím. To někdy vůbec neskočí třeba. To je jedno. To mě fakt jako zajímá, co budu muset dělat. Asi stavit nějakou věc. Třeba pes. Jo, to si vybereme, co budeme muset dělat. Magie. Máme. Ruce. Čas. Králový den. Tohle to uděláme. Speciální itemy. Like. Výběru třeba. Velký. To mám takovou magii. Magické znášecí bloky to byly. Konečno. Zkusíme tam, tyjo, můžu si použít tady to. No, to je všechno můžu použít tady. Cleansed věci. Takže magii, jo. Chtějí magii, takže jdu magie. To je magie.
ještě 5 minut na stavbu. Já tam udělám, musím najít něco dobrýho. Tady hrnec. Tu mám lávu. Magii. Tady dáme takhle. Dám ho tady takhle. Mám takovou věc. No. Magie. Já udělám tady tu. Tři minuty mám, musím chvátat. Tenhle stroj je fakt jako dobrý. Ten je fakt jako dobrý. To bych jako mohl zmáknout. Já se to postavím dobře. Mám 2 minuty, jestli to nebude fungovat, tak ještě se vrátím k tomu jinému stroji. Tak jako napůl jako stavec čerpací. Teď až se napokoju, takhle co jsem má představit.
tahle hra je jako fakt jako dobrá. Takže dneska už to bylo u konce. Prosím dejte like a